Osobní vlak číslo 2061 linky S80 společnosti České dráhy ve směru Praha Kačerov, Praha Braník, Praha Zbraslav, Vrané nad Vltavou, Měchenice, Mníšek pod Brdy a Dobříš odjede od nástupiště číslo 5 jižní část. Pravidelný odjezd 16 hodin 55 minut. Stanice Praha, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 2530 linky S9 ze směru Benešov u Prahy. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 36 minut přijel k nástupišti číslo 6 severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vysočany a Praha Horní Počernice. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 39 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 2536, linky S9, ze směru Benešov u Prahy. Pravidelný příjezd 16 hodin 6 minut přijel k nástupišti číslo 6. Vlak zde jízdu končí, prosím, vystupte. Osobní vlak číslo 2543, linky S9, do směru Praha Ošovice, Praha Hostivař, Praha Uhříněves, Říčany, Strančice, Senohraby, Čerčany a Benešov u Prahy odjede od nástupiště číslo 6, jižní část. Pravidelný odjezd 16 hodin 20 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Osobní vlak číslo 2561 linky S9 ve směru Praha Vršovice, Praha Strašnice zastávka, Praha Hostivař, Praha Horní Měcholupy, Praha Uhříněves, Praha Kolovraty, Říčany, Světice, Strančice, Mnichovice, Mirošovice u Prahy, Senohraby, Čtyřkoly, Pišely, Čerčany, Mrač a Benešov u Prahy odjede od nástupiště číslo 7 jižní část. Pravidelný odjezd ve 22 hodiny 20 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Werte Fahrgäste, auf dem 7. Bahnsteig Südteil steigen Sie in den Personenzug Nummer 2561 nach Praha Vršovice, Praha Strašnice zastávka, Praha Hostivař, Praha Uhříněves, Říčany, Strančice, Senohraby, Čerčany und Benešov u Prahy ein. Planmäßige Abfahrt um 22.20 Uhr. Ladies and gentlemen, on the south section of Platform 7, please board the passenger train 2561 to Praha Vršovice, Praha Strašnice zastávka, Praha Hostivař, Praha Horní Měcholupy, Praha Uhříněves, Praha Kolovraty, Říčany, Světice, Strančice, Mnichovice, Mirošovice u Prahy, Senohraby, Čtyřkoly, Pišely, Čerčany, Mrač and Benešov u Prahy. Scheduled departure at 10:20 p.m. Na nástupišti číslo 7, jižní část, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 2561, linky S9, ve směru Praha-Vršovice, Praha Strašnice zastávka, Praha Hostivař, Praha Horní Měcholupy, Praha Uhříněves, Praha Kolovraty, Říčany, Světice, Strančice, Mnichovice, Mirošovice u Prahy, Senohraby, Čtyřkoly, Pišely, Čerčany, Mrač a Benešov u Prahy. Pravidelný odjezd ve 22 hodiny 20 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Werte Fahrgäste, auf dem 7. Bahnsteig Südteil steigen Sie in den Personenzug Nummer 2561 nach Benešov u Prahy ein. Der Zug ist abfahrtbereit. Ladies and gentlemen, on the south section of Platform 7, please board the passenger train 2561 to Benešov u Prahy. Scheduled departure at 10:20 p.m. The train is ready for departure. Prosím, pozor, věnujte pozornost tomuto hlášení. Upozorňujeme cestující, že osobní vlak číslo 8841 linky S7 ze směru Beroun, pravidelný příjezd v 15 hodin 45 minut z provozních důvodů nejede. Náhradní přeprava není zavedena. Děkujeme za pochopení.
Osobní vlak číslo 8850 linky S7 ve směru Praha Smíchov, Praha Radotín, Dobřichovice, Karlštejn a Beroun odjede od nástupiště číslo 1 jižní část. Pravidelný odjezd 17 hodin 15 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Upozorňujeme cestující, aby nastupovali pouze do zadní části soupravy. Osobní vlak číslo 8864 linky S7 ve směru Praha Smíchov, Praha Velká Chuchle, Praha Radotín, Černošice, Černošice Mokropsy, Všenory, Dobřichovice, Dřevnice, Zadní Třebaň, Karlštejn, Srbsko a Beroun odjede z nástupiště 1A. Pravidelný odjezd ve 22 hodiny 12 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1A ukončete nástup do osobního vlaku číslo 8864 linky S7 ve směru Praha Smíchov, Praha Velká Chuchle, Praha Radotín, Černošice, Černošice Mokropsy, Všenory, Dobřichovice, Dřevnice, Zadní Třebaň, Karlštejn, Srbsko a Beroun. Pravidelný odjezd ve 22 hodiny 12 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 9017 linky S8 společnosti České dráhy ve směru Vrané nad Vltavou, Měchenice, Jílové u Prahy, Týnec nad Sázavou a Čerčany odjede od nástupiště číslo 5 jižní část. Pravidelný odjezd 17 hodin 55 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Měchenice a Týnec nad Sázavou budou z provozních důvodů přepraveni autobusy. Děkujeme za pochopení. Stanice Praha, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 9020 linky S8 ze směru Čerčany, Vrané nad Vltavou a Praha Braník. Pravidelný příjezd ve 21 hodinu 56 minut přijel k nástupišti číslo 5, jižní část. Vlak zde jízdu končí, prosíme vystupte. Station Praha, hlavní nádraží. Zum fünften Bahnsteig Südteil ist der Personenzug Nummer 9020 aus Čerčany und angekommen. Planmäßige Ankunft um 21.56 Uhr. Der Zug endet hier seine Fahrt. Steigen Sie bitte aus. Station Praha, hlavní nádraží. The passenger train 9020 from Čerčany, scheduled arrival at 9:56 p.m., arrived, south section of platform 5. This train terminates here. Please get off board. Osobní vlak číslo 9091 linky S9 společnosti Jindřichohradecké místní dráhy ve směru Kutná Hora, hlavní nádraží, odjede z nástupiště 1A. Pravidelný odjezd 7 hodin 40 minut. Prosím pozor, věnujte pozornost tomuto hlášení. Upozorňujeme cestující, že osobní vlak číslo 9108 linky S29 ze směru Strančice, pravidelný příjezd v 8 hodin 21 minutu, který dále pokračuje ve směru Praha Vysočany, pravidelný odjezd v 8 hodin 27 minut, z provozních důvodů nejede. Náhradní přeprava není zavedena. Děkujeme za pochopení. Stanice Praha, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 9136, linky S9, ze směru Benešov u Prahy. Pravidelný příjezd 16 hodin 49 minut, přijel k nástupišti číslo 7. Vlak zde jízdu končí, prosím o vystupte. Osobní vlak číslo 9147, linky S9, ve směru Praha Vršovice, Praha Hostivař, Praha Uhříněves, Říčany, Strančice, Senohrady, Čerčany a Benešov u Prahy odjede ze 7. nástupiště. Pravidelný odjezd 17 hodin 15 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávka. Ve vlaku je povolena rozšířená přeprava spoluzavazadů, především jízdní škol. Úseku Praha hlavní nádraží Čerčany platí tarif Českých drah a tarif Pražské integrované dopravy. Osobní vlak
číslo 9147, linky S9, ve směru Praha-Vršovice, Praha-Hostivař, Praha-Uhříněvec, Říčany, Strančice, Cenohraby, Čerčany a Benešov u Prahy, odjedu ze 7. nástupiště. Pravidelný odjezd 17:15. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Ve vlaku je povolena rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Úseku Praha hlavní nádraží Čerčany platí tarif Českých drah a tarif Pražské integrované dopravy. Osobní vlak číslo 9301, linky S1, ve směru Praha-Libeň, Úvaly, Český Brod, Poříčany a Kolín. Pravidelný odjezd v 0:19 bude přistaven k nástupišti číslo 4, severní část, služebně na 14. kolej. Vážení cestující, prosíme pozor. Osobní vlak číslo 9509, linky S3, ze směru Mladá Boleslav hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 12:38 bude mezi stanicemi Neratovice a Praha hlavní nádraží nahrazen náhradní autobusovou dopravou. Stanoviště autobusů je v ulici Wilsonova směr Florence před Fantovou budovou. Děkujeme za pochopení. Osobní vlak číslo 9513, linky S3, ze směru Šetaty, pravidelný příjezd 16:12, přijede k nástupišti číslo 5, služebně na 24. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Vršovice, pravidelný odjezd 16:12. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 9528, linky S3, ve směru Praha-Čakovice, Hovorčovice, Měšice u Prahy, Zlonín, Kojetice u Prahy, Neratovice, Všetaty a Byšice. Pravidelný odjezd ve 12:25 mezi stanicemi Praha hlavní nádraží a Neratovice z důvodu výluky nejede. Cestující budou v tomto úseku přepraveni náhradní autobusovou přepravou z označeného stanoviště B1 v ulici Wilsonova směr Florence před Fantovou budovou. Děkujeme za pochopení. Osobní vlak číslo 9618, linky S4 společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy, Lipčice nad Vltavou a Kralupy nad Vltavou odjede od nástupiště číslo 7, severní část. Pravidelný odjezd v 0:21. Ve vlaku je zaveden specifický způsob odbavení cestujících. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9801, linky S5, ze směru Rakovník, Kladno a Hostivice, pravidelný příjezd ve 24:00 přijede k nástupišti 1A, služebně na kolej 13A. Vlak zde jízdu končí. Stanice Praha, hlavní nádraží. Spožděný osobní vlak číslo 9801, linky S5, ze směru Rakovník, Kladno a Hostivice, pravidelný příjezd ve 24:00 přijel k nástupišti číslo 1A. Vlak zde jízdu končí, prosíme Osobní vlak číslo 9803, linky S5, společnosti České dráhy, ze směru Rakovník, Kladno a Praha Dejvice, pravidelný příjezd v 0:06 přijede k nástupišti číslo 2 v severní část, služebně na první koleji. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 9840, linky S5, společnosti České dráhy ve směru Praha-Dejvice, Hostivice, Kladno a Kladno-Ostrovec odjede od nástupiště číslo 2, severní část. Pravidelný odjezd v 0:17. Na nástupišti číslo 2 v severní část ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9840, linky S5, společnosti České dráhy ve směru Kladno-Ostrovec. Pravidelný odjezd v 0:17. Vlak je připraven k odjezdu.
číslo 9943 linky S7 ze směru Beroun. Pravidelný příjezd 17 hodin 10 minut přijede k nástupišti číslo 1 služebně na 11. kolej. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 9946 linky S7 ve směru Praha-Smíchov, Černošice, Dobřichovice, Dřevnice, Zadní Třebaň, Karlštejn a Beroun odjede z prvního nástupiště. Pravidelný odjezd 16 hodin 56 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Ve vlaku je povolena rozšířená přeprava z pouze na zadel, především jízdních kol. Ve vlaku platí tarif Českých drah a tarif Pražské integrované dopravy. Na nástupišti číslo 1 ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9946 linky S7 ve směru Praha-Radotín, Zadní Třebaň a Beroun. Pravidelný odjezd 16 hodin 56 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 9951 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Dřevnice. Pravidelný příjezd 16 hodin 29 minut přijel k nástupišti číslo 1 severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Úvaly. Pravidelný odjezd 16 hodin 33 minuty. Upozorňujeme cestující, že ve stanici Praha-Běchovice je výstup cestujících možný pouze z prvních dveří prvního vozu. Upozorňujeme cestující, že na zastávce Praha-Běchovice je výstup cestujících možný pouze z prvních dveří prvního vozu. Osobní vlak číslo 9956 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Praha-Radotín odjede z nástupiště 1A. Pravidelný odjezd ve 23 hodiny 50 minut. Osobní vlak číslo 9358 linky S1 společnosti České dráhy ze směru Kolín a Český Brod. Pravidelný příjezd ve 23 hodiny 50 minut přijede k nástupišti číslo 2 jižní část služebně na první koleji. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 18330 Pražský motoráček ve směru Praha-Smíchov severní nástupiště, Praha-Žvahov, Praha-Jinonice, Praha-Cibulka, Praha-Stodoulky a Praha-Řepy odjede z nástupiště 1A. Pravidelný odjezd 17 hodin 35 minut. Osobní vlak číslo 19001 linky S80 ve směru Praha-Vršovice, Praha-Braník, Praha-Zbraslav, Vrané nad Vltavou, Mníšek pod Brdy a Dobříš odjede od nástupiště číslo 5, jižní část. Pravidelný odjezd v 0 hodin 0 minut. Tento vlak projíždí zastávku Klínec. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Mníšek pod Brdy a Dobříš budou z provozních důvodů přepraveni autobusy. Děkujeme za pochopení. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 19015 linky S80 ve směru Praha-Vršovice, Praha-Braník, Praha-Zbraslav, Vrané nad Vltavou, Mníšek pod Brdy a Dobříš. Pravidelný odjezd 17 hodin 19 minut mezi stanicemi Praha hlavní nádraží a Vrané nad Vltavou. Z důvodu výluky nejede. Náhradní doprava je zajištěna podle výlukového jízdního řádu autobusy náhradní dopravy od nádražní budovy železniční stanice Praha-Smíchov. Pro přepravu do stanice Praha-Smíchov lze použít pravidelné vlakové spoje nebo prostředky městské hromadné dopravy. Děkujeme za pochopení. Osobní vlak číslo 19021 linky S80 ve směru Praha-Vršovice, Praha-Krč, Praha-Braník, Praha-Modřany zastávka, Praha-Komořany, Praha-Zbraslav, Jarov, Vrané nad Vltavou, Skok.
Čekochovice, Měchenice, Bojov, Bojanovice, Čisovice, Rimaně, Mníšek pod Brdy, Nová Ves pod Pleší, Malá Hraštice, Mokrovraty, Stará Huť a Dobříž odjede od nástupiště číslo 5, jižní část. Pravidelný odjezd ve 22 hodiny 0 minut. Tento vlak projíždí zastávku Klínec. Osobní vlak číslo 19.041 linky S8 ve směru Praha-Vršovice, Praha-Krč, Praha-Braník, Praha-Modřany zastávka, Praha-Komořany, Praha-Zbraslav, Jarov a Vrané nad Vltavou odjede od nástupiště číslo 5 jižní část. Pravidelný odjezd ve 22 hodiny 44 minuty. Vážení cestující, osobní vlak číslo 35-150 ve směru Praha-Smíchov severní nástupiště, Praha-Zličín, Hostivice, Jeneč, Pavlov, Unhošť, Kladno, Kladno-Město a Kladno-Ostrovec odjede z nástupiště 1A. Pravidelný odjezd v 0 hodin 30 minut. Poslední výzva pro cestující směr Praha-Letiště. Stanoviště autobusů je v ulici Wilsonova směr Florence před Fantovou budovou. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Ladies and gentlemen, the last announcement for passengers in direction to Prague Airport. The bus stop is on Wilsonova Street in the direction of Florence in front of the building Fantova. The bus is ready for departure. Upozorňujeme cestující na nebezpečí kapesních krádeží a krádeží zavazadel v prostorách Českých drah. Prosíme cestující, aby věnovali zvýšenou pozornost svým osobním věcem. Nedejte prosím příležitost kapesním zlodějům svojí nepozorností. We ask the passengers to guard their personal items due to the increased amount of pickpockets within the Czech Railways public areas. Express číslo 120 Košičan ve směru Košice, Žilina, Horní Vidoč, Olomouc hlavní nádraží a Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 17 hodin 0 minut bude na svém příjezdu asi 20 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčina zpoždění vlaku vznikla mimo území České republiky. Train delay announcement. The express 120 Košičan from Košice, Žilina, Horní Vidoč and Pardubice hlavní nádraží. Scheduled departure at 5:05 p.m. is about 20 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late arrival. Mezistátní rychlík číslo 201 Anton Bruckner ve směru Praha-Vršovice, Benešov u Prahy, Olbramovice, Tábor, Soběslav, Veselý nad Lužnicí, České Budějovice, Sumerau, Freistadt a Linz odjede ze 7. nástupiště. Pravidelný odjezd 7 hodin 16 minut. Ladies and gentlemen, on platform 7, please board the international fast train 201 Anton Bruckner to Praha, Vršovice, Benešov u Prahy, Olbramovice, Tábor, Soběslav, Veselý nad Lužnici, České Budějovice, Sumerau, Freistadt and Linz. Scheduled departure at 7:16 a.m. Na nástupišti číslem 7 ukončíte nástup do zpožděného mezistátního rychlíku číslo 207 Matias Braun ve směru Čerčany, Benešov u Prahy, Tábor, Veselý nad Lužnicí, České Budějovice, Sumerau, Linz, Wels Hauptbahnhof a Salzburg Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd 17 hodin 14 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Werte Fahrgäste, auf dem gesiebten Bahnsteig steigen Sie in den verspäteten Schnellzug Nummer 207 Matthias Braun nach Salzburg Hauptbahnhof ein. Der Zug ist abfahrtbereit. Ladies and gentlemen,
On platform 7, please board the delayed fast train 207 Matthias Braun to Salzburg. Scheduled departure at 5:14 p.m. The train is ready for departure. Benešek u Prahy, Olbramovice, Tábor, Veselí nad Lužnicí, České Budějovice, Horní Dvořiště, Sumeral, Pregártní, Linz, Wels Hauptbahnhof a Salzburg Hauptbahnhof odjede ze 7. nástupiště. Pravidelný odjezd 17 hodin 11 minut. Lůžkové a lehátkové vozy do stanice Zürich a Venecia Santa Lucia jsou řazeny za lokomotivou. Vůz oddíly první třídy je řazen uprostřed vlaku. Stanice Praha, hlavní nádraží. Mezistátní rychlík číslo 357 Franz Kafka ze směru München, Cham a Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 22 hodiny 55 minut přijel k nástupišti číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Station Praha hlavní nádraží. The fast train 357 Franz Kafka from München Hauptbahnhof, Cham and Pilsen hlavní nádraží scheduled arrival at 10:55 p.m. arrived platform 2. This train terminates here. Please get off board. Na nástupišti číslo 5 ukončíte nástup do mezistátního rychlíku číslo 209 Vltava ve směru Zebřidovice, Katovice, Lukov, Brest Centrální, Minsk Pasažírsky a Moskva Běloruskaja. Pravidelný odjezd ve 23 hodiny 0 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on platform 5, please board the fast train 209 Vltava to Moskva, Bieloruskaya. Scheduled departure at 11:00 p.m. The train is ready for departure. Mezistátní rychlík číslo 409 Vltava ve směru Zebřidovice, Katovice, Varšava Centrálna, Varšava Vschodňa, Lukov, Terespol, Brest Centrální, Baranovič Centrálnie, Minsk Pasažírsky, Orša Centrálnaja, Smolensk, Vjasma a Moskva Běloruskaja odjede od nástupiště číslo 3, severní část. Pravidelný odjezd ve 23 hodiny 0 minut. Vlak je sestaven pouze z lůžkových vozů. Vozy jsou řazeny v tomto pořadí. Lůžkové vozy číslo 356, 355, 356, 353, 352 a 345. Ve vlaku je vyloučena vnitrostátní přeprava. Ladies and gentlemen, on the north section of platform 3, please board the fast train 409 Vltava to Zebřidovice, Katovice, Varšava Centrálna. Varšava Vschodňa, Lukov, Terespol, Brest Centrální, Baranoviči, Minsk Pasažírský, Orša Centrálnaja, Smolensk, Vjasma and Moskva Běloruskaja. Scheduled departure at 11:00 p.m. The train is only comprised of sleeping cars. Carriages are coupled in this order. Sleeping cars numbers 356, 355, 356, 353, 352, and 345. Inland transport is excluded.